Jste lékař, experimentální fyzik nebo hasič? Máte pocit, že je vaše profese prospěšná? Že přispíváte svým dílem do společnosti? Mm-hmm. Nebuďte směšný. Kolika lidem jste reálně schopní zlepšit život jako chirurg? 2 denně maximálně? Ale jedna profese vládne všem, jedna jim všem káže. Jedna všechny přivede, do věčného štěstí sváže. Herci. Herci nám pomáhají chápat svět kolem nás. Správná volba. Dávají nám možnost k něčemu vzlížet. Zavlažují prax prostou pustinu našich životů smíchem. Dar smíchu je jedna z nejcennějších komodit na této planetě. A proto dnes dej dar, i ty. A určitě ne zadarmo. Action, man. Tehle díl už jste viděli? Žádný problém. Nový díly vycházejí každou neděli na MOL TV. A to dřív než tady na YouTube. Akce, vole! Internet je podivuhodné místo. Wow. Vydejte se s námi až do jeho středu. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pouť. Internetem. Wow. Martin Dejdar je mokrej sen revolty. Proč? Ty krávo, to je skoro nadprůměr. Jedno nepřemýšlel jsi s extra rychlým rozhodnutím pro Dejdýho? To chutná jako 8 míčů mínus. Zná vás díky nátuře vaší profese velké množství lidí, ale nejste spokojení s tím, že vám to přináší pouze konvenční pracovní nabídky? Práce těžký. Máme pro vás unikátní řešení. Poslouchám. Monetizujte fame vlastní voněvkou. Lotis. De parfum by Lord Mikinsky. Poznejte vůni levného marketingu. De parfum. Chcete se cítit dobře? Čeká vás váš den D? Není problém. Dojděte do Fanu a použijte vůni Dejdy. To vám doporučuje váš Dejdy. Což vnímání zbytku slávy založením vlastního baru. Alkohol s přáteli chutná nejlépe v Comeback Mausoleu. Připomeňme si společně nad skleničkou všechny ikonické role Martina Dejdara. Tváři Dejdy z baru o parfému Dejdy. Stop, já tě zastavím. To ale přece vůbec není nutné. Naštěstí nám to tu připomíná dekorace, nabídka nápojů a v 5-minutových intervalech i sám Martin Dejdar, tvář Dejdy's baru a parfému Dejdy's. Mohu vám nabídnout trička s Martinem Dejdarem, tváří Dejdy's baru a parfému Dejdy's? A co kasírování věrných fanoušků za úplný hovno? No, asi máme výherce. Projekt vykrystalizoval nějak tak sám úplně. Na jedné straně jsou tisíce lehce manipulovatelných fanoušků a na druhé straně se mi doma hromadí docela dost špinavého prádla, tak jsem přemýšlel, jestli si nemůžeme nějak pomoci. Stejný problém jako já mělo i spoustu mých známých a u některých je ten produkt opravdu exkluzivní. Velká přidaná hodnota pro fanoušky. Já nevidím jediný důvod, proč bychom si za tohleto neměli brát honorář, zvlášť, že jsou lidé ochotní platit. Undies for you. Osobnější už to ani být nemůže. Pro ty, co se nechytaj. Martin Dejdar. Tvář Dejdy's baru a parfému Dejdy's. V rámci svého podnikatelského génia chtěl českou společnost posunout na další level a zpeněžit video a audio přání celebrit fanouškům. Zpátečnická česká společnost ale na 2,5 litru a od některých dokonce 5 táců za videovzkaz nebyla úplně připravená. A některý celebrity zas nebyli připravený na vloudilou chybku, že jsou na stránce uvedený, aniž by o tom věděli. Jak ale situaci Dejdy zachránil? No řekněme, že jeho krizová komunikace je třešničkou na dortu. V polovině září, no ke konci září, to všechno bylo hotovo. S mnohými jsem smlouvu podepsal a... Ruším tě. Neřekni si, v pohodě. S mnohými jsem smlouvu podepsal, ke konzultaci takového druhu, co? Že spustilo strašlivou vlnu... Ty co natáčíš, viď? Strašlivou vlnu nenávisti. Bude tahle služba fungovat v České republice za pár let nezávisle na neúspěchu pana Dejdara? Jasně, že bude a nikdo s tím nic neudělá. A mě to přijde zvrhlý. Darko Nimozo, chceš si vzít závěr? Martin Dejdar je sebestředná, chamtivá karikatura celebrity a... Honimíre? Ano.
Tak mi říkávali. Martin Dejdar. Tvář Didys baru a parfému Didys. Je relativně v právu. Byl na hejtu a úroveň urážek, co se na něj svalila, asi neodpovídá jeho zločinu. Včera večer bylo zveřejněno mé soukromé telefonní číslo na sociální sítě s účelem, abyste mi volali, psali, nadávali mě a ponižovali mě. Na druhou stranu, že je trochu v minulosti. Ano, 30 let patří ke svojí profesní špičce. Ale trochu to tak vypadá, že fanoušek číslo 1 Martina Dejdara. Tvář Didys baru a parfému Didys. Je hlavně sám Martin Dejdar. Tvář Didys baru a parfému Didys. Sympaticky útočí na influencery. Nepozastavuj se nad tím, kolik youtuberů na celém světě bere obrovské částky peněz za úplně nesmyslná, hovacká videa bez obsahu a bez jakékoliv výpovědi. I když sám neví, co je to označování spoluprací. Příkladů na jeho Instagramu je spoustu, ale ty nejlepší kousky mi Dejdy ukrad, jak se říká, pod nosem. Jeho hovacká videa bez obsahu. Je ale potřeba dát i do kontextu s dluhem zhruba 8 milionů korun. Do kterého se dostal v souvislosti s producentstvím filmu Panství. 10 let splácím nějaký peníze, prostě, který vydělám, tak ty zaplatím. Prostě dá se říct téměř vyděračům, abych prostě ochránil sebe a svoji třeba rodinu. A který mu se na rozdíl od jiných postavil čelem a nedávno ho splatil. Což si podle mě zaslouží uznání Jakuba Smršína. Příští neděli uvidíte. Věděli jste, že na internetu jsou i jiné videa než pornografie? Tady jsou dva příklady.